Milí přátelé, kamarádi, dobrý večer, hezký nedělní večer, já vás zdravím a vítám vás u našeho pravidelného vysílání. Vysíláme na Facebooku a na YouTube a dneska se budeme věnovat sebedisciplíně, kdybyste byli tak hodní a napsali mě, že mě vidíte a slyšíte. Kateřina Záboníková, ahoj Honzi, slyšíme. Zdraví, staromatka. Zdravím. Už jsem tu story poslal dál, Katko. Už jsem to poslal dál, staromatku. Takže zdravím. Kdybyste ještě někdo další tam mohli napsat, tohle to je z YouTube. A kdy, už to tady vidím. Zdeněk Klíma, zdravím, zdravím. Nejlepší od no, tohle. Tohle by, Zdeňku, tohle bych měl dát svojí ženě tady, velitelce dolů. Ahoj z Pobaltí, zdravím, rad zap. V pohodě, zvuk slyšíme, zdravíme. Jana Danešová, Eva B., Martin Frolo, moc vás zdravím, přátelé, všechny. Tak, už tady vidím, už to naskakuje. Luce Petráček, zdravím do Rakouska, Martina Brtková, Simsalabim, pěkný večer. Mirin E.I., dobrý večer. Hana Maříková, Petra Caf, Janouškovcová, vidím, slyším, Jan Pastor, zdravíme pana doktora, zdravíme. Pozdravu do Slovenska, Silvia, Olga Bábiková, dobrý večer, Jerry nebo Zery, Petr Brown, Boris Janota, Marie Tomková, Jaroslava Moriaková, zdravím do Prešova, zdraví Renďová maminka, zdravím tady Hanu Kržovou, ano. Maminka mýho kamaráda, s kterým tady chodím na hůlky, jak spolupracovníka z Microsoftu. Vidíme, počujeme, tady napsali, močujeme. Bára Erben, to byl asi překlep. Antonína Bogár, zdravím. Antonín Bogár, pardon. Lenka Melár, zdravím. Barbora Kachlíková, Stanislav Brádle, Iveta Valová, Jana Weberková, zdravím. Eva Plíšková, Jan Nědoba, Hedvika Kolerová, zdravíme do Monaka, nebo no Monako naznač se, já jsem nevěděl, jestli je Hedvika v Praze nebo v Monaku. Tady vám ještě vysvětlím jednu věc, proč tady na začátku Kateřina Zábojníková napsala, že je staromatka. To se teďka jako podržte, jo. To je docela dobrá story. Akorát, Katko, když tak napiš, jaký byl ten věk, ale tuším, že to bylo vlastně, že matky do 35 nebo do 38 let, nebo od 38 let, víš, nebo od 35, jsou takzvané staromatky, to je oficiální pojem tohle to, a mají to i prej na to, na té průkazce, jo, protože Kateřina byla u mě na semináři asi před 14 dny, tak mě tady ten pojem sdělila, že vlastně je, že ona, protože už je starší, takže je staromatka. Tak když tak prosím napsat jenom, jaký to je věk ty staromatky. Tak jsem si to pamatoval dobře, 35 let, jo. Což mě teda přijde absolutně absurdní, že něco takového jako někdo může vymyslet, ale asi prostě, že je staromatka, to je docela jako šílený, no prostě. Tak nevadí, pojďme na to. Tak přátelé, ještě jednou vás zdravím a vítám. Budeme si povídat o sebedisciplíně a já jsem se na to trošičku koukl i z pohledu historického, jo, protože asi takový první člověk, samozřejmě se tomu věnovali asi lidé předtím, ale první člověk, který jako o tom psal a víme o tom víc, jo, tak byl Marcus Aurelius a obecně to bylo hodně vlastně stoicismus, jo, jako stoici ve starém Řecku. A řeknu vám jakoby pár bodů, který jsou, a vždycky to rozvedu trošičku, který jsou klíčový pro to, abychom vlastně tu sebedisciplínu budovali. Teďka proč je sebedisciplína tak důležitá? Jo? Protože sebedisciplína vytváří návyky a návyky vytváří život v podstatě, jo? Protože my jsme uzlíček návyku. Většinu věcí, které děláme, tak děláme vlastně opakovaně. Jo? Prostě ty věci děláme opakovaně. Jde o to si vytvořit ty návyky správný. Jo? Já jsem třeba teďka před váma měl Michala Navrátila, což je trenér Jirky Lehečky, a protože Jirka vlastně teďka postoupil z kvalifikace do dalšího turnaje ATP ve 32 a hraje s velice dobrým hráčem, a když vyhraje, tak jde na Zvereva, pravděpodobně na jedničku nasazenou v Mnichově na ATP, tak jsme se právě bavili o těch věcech, jak vlastně,
Jirkovi pomoct, aby co nejvíc jakoby vědomně vnímal tu hru, pamatoval si ty míče a dobře zapisoval ty míče, kdy se mu daří, a opravoval ty míče, kdy se mu jako nedaří. A potom je právě vytváření těch návyků. Jo, prostě. Takže to první, co je důležitý z hlediska sebedisciplíny, my jsme nejvíc jako máme tendenci mít tu sebedisciplínu tehdy, když vlastně máme v životě nějaký smysl, když to, co děláme, tak nás baví, tak to máme emoční pouto. A teďka proč to takhle je? Protože v tom případě je člověk většinu času autentický, je sám sebou, vlastně využívá ty geny, to, jak se narodil, jo? Prostě ty svý přirozený vlastně talenty. A to je největší ten vlastně smysl lidského života, když to opravdu člověk najde, tak to je největší zdroj té sebedisciplíny. Jo? Protože vy, když si to vlastně zamilujete, tu činnost, tak vám pak nedělá problém třeba brzo ráno stávat nebo hodně trénovat nebo cvičit, já nevím, na housle, anebo prostě jako bejt v práci díl a tak, když musí být, že jo, samozřejmě work-life balance jako a takový záležitosti, ale tak to je. Takže ukazuje se, a to už říkali ty stoici, že jo, taky jeden z důvodů, já nevím, jestli jste se tím někdo zabývali, ale stoici, na rozdíl od jiných filozofů, tak chodili přímo jakoby na ten trh, diskutovali tam s normálníma lidma a snažili se vlastně vstřebávat do sebe, o čem je ten normální život. Jako. A takže první věc je nalezení toho smyslu. Jo. Já už jsem to tady říkal, ale řeknu to znovu. Já mám takový jednoduchý nástroj, využil jsem ho poprvé vlastně na těch seminářích už kdysi, ale poprvé vlastně napsaný je to v té knižce Pozitivní lídr, nicméně se s váma podělím o ten nástroj. Když si budete chtít vlastně najít smysl svýho života, tak si představte tři kruhy. Ten první kruh představuje to, jak jste se narodili. Ty vlastně, jo, jako, s jakýma jste se narodili genama, protože talent není nic jiného než geny. Jo. Geny jsou informace, kterou dostaneme od těch předchozích generací. To, jaký vy dneska vlastně jste, tak je částečně jako mix těch genů. A může to být od té úrovně jako přímých jako rodičů nebo prarodičů nebo praprarodičů, to je jedno. Jo. Takže vlastně je to o tom, jaký máte talenty. Ale talent sám o sobě, jako geny sami o sobě, ještě nic neznamenají. Protože geny se neodemykají, většina genů teda, se neodemyká sama od sebe, ale odemyká je nějaká činnost, to prostředí, jakým jsme a tak dále. Takže talent je pouze váš potenciál, s kterým jste se narodili, ale na to, aby ten talent jste rozvedli v dovednost, no tak ten potenciál musíte rozvíjet. Takže jednoduchá rovnice talent, pardon, dovednost rovná se talent krát to úsilí. Jo, jako. Pokud si budete chtět zjistit ten talent, jako tak se dá použít test, který se jmenuje StrengthsFinder, hovořili jsme už tady o něm, můžete si ho najít na webu, je to od Gallupu a je tam i v češtině. Jo, tohle třeba rozebíráme my právě, když lidi chodí na ty, jako třeba Katka byla na tom semináři před 14 dněma, Katka Zábojníková, tak vlastně se to tam pak odpoledne rozebírá jakoby do detailu, kdo má jaký talenty a tak. Jo. Takže test je jedna možnost a kdyby vlastně jste si nechtěli dělat ten test, tak teď si vemte tušku a papír, když tak, já se napiju mezi tím. Tak, talent je za prvý něco, nějaká činnost, která vám dává energii. Když vám to energii bere, tak to není talent. Jako, nemáte na to talent. Samozřejmě takové věci musíme dělat, jo, ale nemáme na to talent. To není talent. Takže mi to musí dávat energii. A pak takový akronym VIRP se to jmenuje. V-I-R-P. V znamená, že v té činnosti většinou dosahujete dobrý výsledky. Takže to je to V. I znamená, protože my to je nám dáno vlastně geneticky, tak I znamená, že to děláte intuitivně, jo? Že to fakt jako děláte intuitivně, baví vás to a tak dále. R znamená růst, že se v tom rychle zlepšujete. Když máte na to prostě geny, máte na to talent, tak se v tom rychle zlepšujete v té činnosti. A P znamená potřebu. Když to doděláte, už se těšíte, kdy to budete moct dělat znovu. Takže výsledky, intuice, růst a potřeba. Tak, takže to máme talent, jo, první kruh je talent. Teďka, kde se překrývá kruh vašich talentů, to, jak jste se narodili, s činnostma, který máte rádi, to je další kruh vlastně, jo, tak to jsou ty stavy flow. Flow jsou stavy, kdy vlastně já dělám něco, co je těžký
ale na druhou stranu prostě využívá maximálně svůj talent. Jo. A v tom flow jsou dvě důležité věci. Děláte to rychle, vlastně tu věc, a jako kdyby se zastavil čas, jo, prostě vy jste tady a teď, jo, v tom flow lidi se domnívali, že když my podáváme optimální výkon, takže ten mozek strašně rychle kmitá. Není to pravda. Mozek, když jste v tom flow, v tom stavu flow, kde člověk podává optimální výkon, ať už fyzický nebo mentální, tak je mozek na frekvenci alfa, což je 8 až 12 Hz, a nebo dokonce ta nižší frekvence 4 až 8 Hz. Jo? Takže tohle je důležitý jakoby vědět, jo? Že jsme tady a teď, že vlastně se dovedete teďka, proč je důležitý být tady a teď a proč vlastně to, že jsme tady a teď, znamená, že dosahuje optimální výkon. Protože ten mozek funguje, přátelé, tak, že on vám vlastně smysly vám zprostředkují nějaký věm, jo? Protože mozek sám o sobě je ukrytej v lebce, tudíž jako bez smyslu by nemohl fungovat. Takže ty smysly vám vyfotí de facto, co se okolo vás děje. A teďka to, co se stane, tak vlastně ten mozek si sáhne do dlouhodobé paměti, do toho podvědomí, kde máte uložený všechno, co jste jako kde prožili, prostě všechno, co máte natrénováno a tak dále. A pokud jste tady a teď, pokud se soustředíte, jste v tom přítomném okamžiku, tak se vytáhne z toho podvědomí ta správná fotka, jo, že jste v takové situaci buď byli, nebo je to podobná situace, spáruje se to s tou informací, to jsou jako chemický a elektrický signály, jo. Spáruje se to s tou informací, kterou jste dostali jakoby mimo to, ten váš mozek, jo, z těch smyslů, a vlastně ten mozek naplánuje, kolik má poslat kam cukru, soli, prostě, jo, jako vody a tak dále. Jo. A vy uděláte tu činnost správně, zareagujete na realitu. Pokud nejste v tom přítomném okamžiku, tak se sice nějaká fotka vytáhne z té dlouhodobé paměti, ale vy nereagujete na realitu a uděláte nějakou chybu. Proto je soustředění tak důležité. Takže první věc, co je v tom flow, jako, je to, že jsme tady a teď. A druhý, co je důležitý, je vypnutý ten vnitřní kritik, ta opička, já tomu někdy říkám Woody Allen, jo? Protože když jste v tom flow, tak prostě víte, ano, ta činnost skončí, prostě věříte si, jo? Věříte si, jo? A teďka, proč vlastně my, když jsme v tom flow, tak podáváme ten optimální výkon, jo? Prostě, no je to tím, že tam maximálně využíváme, jaký sami jsme, jo? Prostě ty talenty. Protože v momentě, kdy vy, do flow vás nedostane vaše slabina, jako jo? Je to už z toho důvodu, že to člověka prostě většinou nebaví. A to flow je vlastně sňatek úspěchu a štěstí. Jo? Že ta činnost vlastně, vy jste úspěšný, ale baví vás. To máte k tomu velký emoční pouto. Takže to jsou ty dva kruhy. Talenty a činnosti, které vás za využití těch talentů, za využití toho, jaký jste, dostávají do toho flow. A třetí kruh, protože vlastně smysl života člověk je sociální tvor, proto tam musí být v tom smyslu života nějak reprezentovaný vlastně ty ostatní lidi. Jo? Třeba, já nevím, Viktor Frankl říká, že ten smysl života musí jít jakoby za vás, že tam musí být integrovaný nějak ty ostatní lidi. A to je ten třetí kruh a to jsou vlastně vaše osobní hodnoty, které v podstatě představují to, co vy obdivujete na těch ostatních lidech. Jo? Rozumíme si. Jo? Prostě a to je ta jakoby kotva těch vašich vztahů s ostatními lidmi. Takže když si vezmete 5 lidí, který obdivujete a u každého jednu vlastnost, tak jsou to vaše osobní hodnoty. A kde se všechny ty 3 kruhy protnou, tak tam je potřeba hledat smysl vašeho života. Jo, prostě, jo. A teďka, jak to souvisí s tou sebedisciplínou? No v momentě, kdy většinu času děláte věci, které vás naplňují a je to smysl vašeho života, tak prostě jste i disciplinovaný. Ty věci prostě děláte, jo, jako baví vás to a tak dále. A to už třeba věděli, to věděli i ty stoici. Takže první věc je smysl života. Jo. Druhá věc při budování té sebedisciplíny je to, protože ten mozek, přátelé, má rád jakoby jasnou strukturu. Mozek vydrží, vy vydržíte fyzicky i psychicky strašně mnoho, ale mozek nemá rád, to je právě ta amygdala, ta opice, ten Woody Allen, se startuje, když je to nebezpečný, když je to úplně něco novýho, nevíte si s tím rady, anebo když je to totálně chaotický. Jo. Pokud vlastně už jste to někdy zažili, má to nějakou prostě určitou strukturu, tak je to v pohodě. Proto je důležitý, aby člověk měl v životě, když máte nějaký smysl života,
tak je dobrý vlastně si dávat i cíle. Jo, jako. Nemusí to být tak, že máte prostě 100 cílů na rok, ale pár si jich dát, jo, prostě a mít i nějaký plán a ten plán se snažit naplnit. Teďka u těch cílů, jo, když se bavíme o té self-confidence, sebedisciplíně, u těch cílů je dobré přistoupit k tomu, že vlastně si dáte ten cíl celkový, jo, třeba na rok, já nechci, chcete naučit nějaký jazyk nebo zhubnout takový, takže si dáte celkový cíl, ale to nestačí, protože ten celkový cíl, když si dáte, tak vlastně ta tendence toho mozku je jako, ježiš, to je strašně velký a jako naučit se prostě anglicky za rok, to je šílený. Když si to ale rozparcelujete na takzvané cíle procesní, jo, že každý den se naučím 5 slovíček, 3x za týden budu chodit do jazykovky, budu poslouchat zprávy, já nevím co, v létě pojedu do Británie třeba nebo někam, kde mluvím, nebo do Ameriky, jo. A vlastně každý den to máte takhle rozparcelovaný a nejlépe je ještě si to i odškrtávat třeba jako v nějakém zápisníčku nebo v nějakém notebooku elektronicky. Tak vlastně to, co se děje, vy když to jako naplníte, tak ten mozek, protože aby ta příroda, jo, příroda je úžasná, ta příroda to zařídila tak, že když člověk dělá jakoby nějaký progres dopředu, aspoň o kousínek, jo, a progres může být i to třeba, že udělá člověk nějakou chybu, ale že se s ní poučí, takže prostě cítí ten progres, tak se vlastně generuje dopamin. Dopamin je hormon, reward hormon se mu říká, který nás pochválí, který říká, hele, dobrý den, naučil jsem se dalších 5 slovíček, udělal jsem tohle, tohle, tohle. Ale současně ten dopamin vám vlastně dává energii v tom pokračovat prostě. Jo, jako, tohle je strašně moc důležitý z hlediska vlastně plánování těch cílů, si tohle to jako uvědomit a udělat trošičku tu reflexi každý večer. Jo, prostě. Proto třeba já se sportovcema, ale s biznismenama, s kterýma dělám, tak používám tu metodu 3P, připomenout si to, co jsem za den udělal dobře, poučit se z toho, co jsem dobře neudělal, protože my se nejvíc učíme z vlastních chyb, jo, a představit si, jak to budu dělat dál a ten dopamin vás zase prostě, jo, jako vám pomůže. Jo. Já koučuju už delší dobu Tomáše Petráška, což je vlastně kapitán nejlepšího klubu polského. Oni se dostali ze třetí ligy během asi 3 nebo 4 let do první ligy. Loni byli druhý, vyhráli pohár, letos jsou první v lize, bojujou o titul a budou bojovat i o pohár. Ale kvůli tomu to neříkám. Říkám to z toho důvodu, že vlastně oni, když trénujou, tak z několika kamer se to prostě natáčí, pak jedou ještě drona, jedou prostě z drona, se natáčí to, co hrajou. A pak to rozebírají, jo. Prostě mají rozebírají třeba každýho hráče toho klubu, který bude proti ním zvlášť, jo. Když dohrajou vlastně zápas, tak vyplňujou na webu prostě přesně to, co jsem vám v podstatě říkal, ale rozvinutější, jako to znamená to, co bylo dobře, co mají dělat prostě jinak, to, co dobře nebylo a jestli je něco, co mají třeba hrát prostě do budoucna, co ještě nehráli, jo. Takže to je, tomu se říká deliberative learning, jo. Že vy si vlastně vědomně jako se učíte. No a teďka s těma cílema samozřejmě souvisej, pardon, i ty rituálky a ty naše návyky, jo, protože člověk je tím, co dělá pravidelně. Jo. A ty rituály většinou jako mají 3 takové charakteristiky. Jo. Za prvý je to ten spouštěč toho rituálu, pak ten rituál sám o sobě a pak je to ta odměna jakoby za ten rituál. Já vám to vysvětlím. Jo. Představte si, že chcete začít chodit do fitka, jo, tak ty spouštěče, a teďka ta opice bude třeba říkat, je vošklivě, teďka zase tím autem bude zasekaná Praha, já nevím co, nebo jakýkoliv jiný město, že, nebo Bratislava, nebo kde jste, to je jedno, ale prostě nebude se vám chtít, jo. Pokud třeba si už vlastně dáte tašku s těma věcma na to cvičení do toho auta, v tom autě už si prostě naprogramujete do navigace, že jedete do toho fitka a tak dále, tak to jsou vlastně, a můžou to být i další věci, to jsou vlastně věci, že nebudete hledat tu výmluvu. Jo. Já třeba lidem, který mě třeba obdivují lidi, že běhám pořád a sportuju a takový, na tom není, pro mě to je droga, na tom není co obdivovat. Jo. A já jim říkám, tak zkuste, abyste neměli ty výmluvy, tak si prostě připravit ty tenisky dole v předsíni, někde prostě v šatně nebo kde to máte, ty věci, s kterýma běháte a tak dále. Takže to je vlastně ten spouštěč.
Pak je ten rituál sám o sobě, no a potom je ta odměna za ten pohyb, třeba jsou to ty endorfiny, že se cítíte dobře, jo? Nebo že si pak můžete dát nějaký jarný koktejl nebo cokoliv dalšího, ale tak to je, jo, prostě. A ty teďka jak vlastně si zapisuje ten rituálek v té hlavě, jo? Já se nevím, co se napil. Ono se to tam zapisuje tak, jakoukoliv činnost my děláme, jo, když to děláme opakovaně, tak vlastně my máme, když se narodíme, tak máme asi 100 miliard neuronů mozkových buněk, pak jich je asi 80, zhruba 80 miliard, protože některý vlastně, který nepotřebujeme, tak jsou pryč. Jo. Ale co je důležitý? Když děláte nějakou činnost, tak vlastně ta činnost je reprezentovaná tím, že se začnou spojovat jako ty jednotlivé neurony těma synapsema. To jsou ty tekutý jakoby spojky, to jsou ty mezírky mezi neuronama, to jste určitě viděli nějakou fotku mozku. Jo. A teďka pozor, jo. Čím vlastně já to dělám častěji, tu věc, tak ten mozek má tendenci vytvořit ty synapse, jakoby ty spoje, hodně silný, tomu se říká myelin, tomu silnému. A potom vlastně já jsem schopen tu činnost vykonávat i pod tlakem. To znamená, když se mi nechce třeba v tomhle případě, když prší venku nebo sněží, jo, a jsem jí schopen dělat rychle. Ale prostě tohle je o těch, ty myeliny, jsou o té činnosti. Já teďka mám nějakou přednášku na e-sport summitu ve čtvrtek, tady v Praze na nějakém globálním summitu a právě o tomhle tom tam budu hovořit, protože vlastně hodně lidí si myslí, že to, že třeba některý ty, oni si říkají e-athletes, ty, co prostě závodějí v tom e-sportu, takže to je vrozený, je to poměrně hodně získaný, jo. Tím právě, když čím víc jako člověk trénuje a musí jaký trénovat, aby tam na něj prostě byl určitý tlak, tak se tam vytvářejí právě ty myeliny. A takhle úplně to funguje i u těch rituálků a návyků, jo. Protože mě třeba, já běhám od 12 let každý den, jo, jako celý život, mě to prostě nedělá tohle z toho problém, jo. Takže to je druhá, co jsme si zatím řekli, že smysl života je důležitý pro to budování sebedisciplíny a potom cíle a návyky, jo? Protože ty návyky, ten mozek je prostě automat, to je pattern recognition machine, on rozeznává vzorce vašeho chování, proto ty návyky jsou tak rozhodující. Jo? Prostě. A teďka, co je ale důležitý, jo? A to je ten třetí bod vlastně, aby člověk to dělal jako každý den, někdy to taky vynecháte, jo? Prostě, protože ten mozek má rád, když jsou ty věci konzistentní, takhle se buduje ta sebedisciplína a takhle se buduje i vlastně to růstový myšlení, jo? Protože o čem je ta sebedisciplína? Sebedisciplína není o tom, že jo, tak dneska už mám sebedisciplínu na celý život. Ne. Sebedisciplína je o tom, že můžete být každý den lepší verzí sama sebe, jo? Že to je prostě určitý momentum. Vy se pořád učíte nové věci, ať už je to z nějakých věcí, co se vám podařily, z nějakých chyb, ale jdete prostě pořád dopředu. O tom to je. A ta sebedisciplína tomuhle z tomu vlastně jako růstovému myšlení pomáhá, jo, prostě, jo. Teďka, ale když to takhle chcete posouvat, to je ten čtvrtý bod, tak prostě ten progres a ten úspěch a ta sebedisciplína nevzniká v zóně komfortu. To, co prostě už vám jde a co můžete dělat levou zadní, tak ano, to je prostě určitým způsobem zvládnutý, ale většinou vy chcete jít prostě dál, že jo, vy chcete atakovat tu zónu komfortu. Jo. Chcete jít prostě dál a ono to takhle funguje i s tím flow. Flow nejsou jednoduchý situace, flow jsou těžký situace, ale vy jste maximálně sami sebou. Jo. Proto podáváte ten optimální výkon. Jo. Proto vlastně je tam ten talent, nebo na některých grafech uvidíte talent nebo dovednost, ale vlastně dovednost je rozvinutý talent. Jo. To je stejný. Jo, jako prostě, jo. Další pátá věc vlastně je, oni tomu říkají dichotomie kontroly, jo, jako ty stoici. A to je to, a to se mi na nich jakoby strašně líbí. A tohle to jsem si vzal i k srdci pro ty sportovce. Sportovci strašně často jako koukají na to, jak hraje ten druhý tým, jak hraje ten soupeř, co dělá rozhodčí, tak to je určitě důležitý, jo. Ale to vy neovlivníte. Jediný, co máte pod kontrolou, tak jste vy sami a v tomhle případě je to prostě
vaše hlava. Jo. Každý z nás je generální ředitel svojí mysli. Prostě. Tak to je, jo, jako, že to je, že hodně lidí se snaží prostě věnovat tomu okolí, ale nevěnují se sami sobě. Jo. A teďka představte si takový rozhodovací algoritmus, jo, že si řeknete, je to problém tohle, je to problém ta věc. Pokud to není, tak smajlík. Nemusíte jako s tím nic dělat. Jo, tohle je od těch stojíků, tak je to smajlík. Pokud to problém je, jo, tak se zeptáte, můžu s tím něco udělat. Pokud s tím můžu něco udělat, je tam zase smajlík. Jo. Pokud s tím nemůžu nic udělat, tak je tam zase smajlík, protože s tím nemůžu nic udělat a uvědomuje se to. Jinými slovy, má smysl se zabývat jenom tím, co jo, vy neovlivníte, když půjdete na tiskovku Federera, nebo prostě, no dneska teda Djokovic dostal kanára od Rubleva, jako to ještě chci říct tady, že prostě nějaký lišga, no tak Lehečka prohrál ve třetím s Rublevem 6-2, ale Lehečka ho málem porazil toho Rubleva, prohrál ve třetím 6-2, to je pravda, ale první vyhrál a měl to, jako prohrál, dobrý, jo, jako beru to. Ale Djokovic od něj dostal 6-0 ve třetím, takže si myslím, že Jirka zase tak prostě špatně nehrál. Anyway, jdeme zpátky tady k tomu. Protože my často vlastně se soustředíme na ty ostatní, ne sami na sebe. Tyhle ty borci, tyhle ty tenisti, když jsou na tiskovce, tak řeknou, já neovlivním, jak bude hrát Nadal, já se budu snažit hrát co nejlíp sám, jako jo. A potom to je Nadal vám řekne, třeba, jako sledujte zápasy, kdy Nadal třeba prohrál 2 gemy za sebou, tak tam furt stejně běhá jako šakal, protože on ví, že dostane šanci, on ví, že ten Federer nebo Djokovic nebo kdokoliv jiný, tak nebudou pořád hrát tak intenzivně dobře. Jo? A tohle to já se třeba snažím ty tenisty naučit, že prostě tenis, dokud nevyhráte poslední míč, tak jste nevyhráli. Jo? 56 až 58%, první desítka, přátelé, vyhraje jenom 56 až 58% balónu. Takže i první desítka téměř polovinu balónu prohrajou. Když budete mezi 41. a 50. místem na světě v tenise, tak to jsou furt dobře placený kluci a holky. Ale ty mají jenom 49,9% vyhraných těch balónů. Jo. Potom to jsou jako věci, já jsem teďka se začal věnovat trošku statistice okolo tenisu. 70% míčů v tenise, a je to bez ohledu na to, jestli to jsou to ženy, jestli genderově, jo, tam se to liší o procento zhruba, jo, jako, nebo povrchově, povrchy taky, ale 70% míčů se ukončí mezi 0 výměnama, což je dvojchyba, a 4 výměny. Jo. A většina, když přijdete, teď jsem byl, že jo, přes 14 dní na Štvanici, tak to tam perou prostě dlouhý výměny, což je nad 10 výměn, je pouze 9% těch výměn. A teďka neříkám, aby se netrénovali dlouhý výměny v žádném případě, ale aby se dbalo i na to, že je potřeba trénovat ty rychlé ukončení. Jo? Jako tak to je. Jo, takže to jsme si jenom řekli, že je důležitý vlastně se dívat na to, co jako můžu ovlivnit já, protože je spousta věcí. Vy třeba, když máte nějaký hejtry, jo? Jako, tak je neovlivníte. Jediné, co ovlivníte, jo? Je vaše vlastně chování. Já třeba, když někdo takové něco píše, tak si řeknu, dobře, já chci pracovat s lidma, kteří chtějí pracovat se mnou, on asi se mnou pracovat nechce, dobrý, jako beru to a jedeme dál, jo, prostě. Nemá to jako smysl na tom ztrácet velkou energii, to, co, jo, protože stačí jenom rozkliknout často toho člověka, když tam má 0 postu nebo 9 sledujících, tak prostě to je jako o ničem, že jo, ten vás chtěl akorát prostě naštvat, jako takový člověk a bohužel, dneska vlastně díky sociálním sítím, tak je každý odborník úplně na všechno. Jo. Prostě je dobrý se věnovat prostě těm věcem, který děláte a tady na ty hejtry se jako vykašlat. Tak, další věc, která je a která souvisí s tou sebedisciplínou, že když si budujeme ty návyky, tak ale můžou přijít okamžiky, že vlastně třeba nám to tak úplně nejde, jo? Nebo nám někdo něco řekne. Jo? A najednou se začneme jako vciťovat do pozice oběti. Jo? Já jsem se teďka zadíval, ale nemám napsáno victim. A teď, když mi to seplo, jak se to řekne česky, omlouvám se, je skoro 9 hodin večer. Do pozice oběti, takový to, že si říkáte, ale já jsem takovejhle, jo? Prostě, jo? Jo, já už jsem se takhle prostě narodil, jo? A tak dále, a tak dále. A to je nejhorší, co může být,
Když vlastně, já vám řeknu, co se děje, když člověk si myslí, že je oběť, že prostě se mu to nemělo stát, tak se rozjede taková prostě story, ta amygdala, proč zrovna já, proč se mi to stalo a tak dále. A začíná se to vlastně točit. Jo? A vy si začnete říkat, jsem méně cenný nebo méně cená a tak dále. Tam je potřeba se zastavit a já tomu říkám mentální hrdina. Podívat se jako na někoho, kdo vás vrátí zpátky do hry. Jo? U mě to je třeba ten Nick, to už jsem taky říkal, tady Nick Vujčiček, kluk, který se narodil bez rukou a bez nohou a jeho heslo je žádný ruce, žádný nohy, žádný strach. A jezdí a inspiruje vlastně lidi po světě, jo, protože s tím svým příběhem, jo, protože prostě je, se narodil takhle. Jo. A on ten člověk takovejhle vás vrátí zpátky do hry. Vy se trošku jako zastydíte, že se kvůli nějaký kravině prostě snažíte vciťovat do té oběti. Jo. Protože v momentě, kdy vy začínáte jakoby si říkat, že jste ta oběť, že se vám to nemělo stát, tak bohužel přestáváte do značné míry používat tu logickou část svého mozku. A ta opice vymýšlí prostě příběhy. Jo. Teďka se mně stalo tohle, teď se mně stane tohle. Jo. Prostě, jo, já nevím, to určitě znáte, takový ty, jo, já to mám taky, když vám třeba občas někomu napíšete někde SMS-ku nebo něco a on vám hnedka neodpoví, tak ježišmarja, tak on je možná naštvaný a co se stalo a tak dále. Jo. Ta opice vymýšlí, protože vlastně ta amygdala je 5 až 10x rychlejší než ta logická část mozku, tak vymýšlí. Jo. A tam je dobrý, co je dobrý, je se zastavit, nadechnout se, vydechnout, tím pádem začnete přemýšlet jako logicky a zeptat se, kde se ta myšlenka vlastně tady vzala jako, a můžete s tím něco dělat, jo. Protože většinou jsou to nějaké prostě kraviny. Jo. Tak, to je tohle. Další bod, který je dobrý na to budování sebedisciplíny, je, tomu se říká delayed gratification, jo. Jinými slovy opožděná jakoby odměna nebo opožděný potěšení. Vysvětlíme si, jo, jako. Vy můžete třeba, já nevím, jít běhat, jako jo, a teď si řeknete, dobře, tak když uběhnu 7 kiláků, tak pak si dám zmrzlinu nebo něco, jo, jako. Ale je, třeba to můžete udělat tak, že si řeknete, dobře, teď jsem uběhl 7, tak uběhnu ještě další 2, a jako opozdíte tu odměnu. Jo. Ukazuje se, že prostě ty lidi, který to takhle mají, že jsou schopní to jako odsunout tu odměnu, tak si budujou i prostě mentální, docela dost velkou mentální odolnost. Jo. Je to těžký, samozřejmě, je to těžký tohle to dělat, protože, ale je to o těch návycích. Jo. Já nevím, já teďka se snažím schodit pár kilo, jo, jako, tak jsem místo nějakých sladších jako jogurtů začal jíst nějaký sojový, to ani nepoznáte, jo, že to je prostě to, ale na těch kaloriích je to pak prostě hnedka zdát, jako, jo, protože já ne, no, oni dneska vlastně se do všeho dává cukr, protože oni vědí, že to je nakažlivý, jo, jako ten, jo, ta nakažlivá ta chuť vlastně k tomu cukru, jo, prostě. Takže tohle z toho mít v paměti, že v momentě, kdy jste schopný tohle z toho udělat, jo, ještě si to řekneme jinak. Jo. Ronaldo, když skončí normální trénink, jo, prostě na Manchester United, tak jde a další hodinu jede, nebo osprchuje se, jede domů a tam má posilovnu, takhle to měl i v Juventusu, a ještě další hodinu jede. Tohle je taky ta prostě opožděná, jakoby opožděný potěšení. Takhle to měl i Michael Jordan, že prostě trénujete nebo děláte víc věci, víc než ty ostatní, jako jo. Já už jsem o tom hovořil, je dobrý prostě ty lidi, kteří vám říkají, že to nedáte, anebo jsou dokonce vaši hejtři a tak dále, tak tohle to prostě odsunout. Jo. A je potřeba si uvědomit, že bohužel, jo, když my ten mozek netrénujeme, tak ta opička naše, ta amygdala, protože je rychlejší než ten logik, tak na to skáče, tady na to, jo, prostě na tyhle ty věci, na nějakou negativní zpětnou vazbu, nebo prostě, jo, když nám někdo říká, že to nedáme, že se nám to nepodaří a tak dále, tak na to naskočíme a máme vlastně tendenci roztočit ten příběh a věřit tomu. Jo. Tam je fakt důležitý předat, v tomhle případě, když vám někdo prostě kálí na hlavu, jo, jako teďka neříkám, když vám dává někdo zpětnou vazbu, která vám pomůže, ale když je to nějaký jako prostě takováhle záležitost, tak to, co je dobrý vlastně si udržet v činnosti
tu logickou část mozku a říct si, jako, jak tenhle člověk mě může soudit, on o tom vůbec jako nic neví, o těch věcech. Jo, prostě, jo. A v momentě, kdy funguje ten logik pořád, tak si řekne, je to úplná kravina, to je prostě nějaký člověk, který jo, prostě nemá o tom páru. Jo, jo. Řeknu příklad, když já řeknu něco o fotbale někde a napíše mi nějaký prostě člověk, tohle ty seš úplně mimo a tak dále, vidím tam, že prostě jako to vypadá, že tam je jenom na tom, aby jako těm ostatním škodil, tak to vyhodím. Pokud mi by něco prostě kritizoval nějaký fotbalista nebo třeba Jarda Šilhavej, který je trenér reprezentačního týmu, no tak to samozřejmě prostě beru jinak. Jo. Ale to je zase o tom logikou, abyste si logicky vlastně řekli, jak jako, jestli to je to kritické myšlení, no, protože u kritického myšlení musí mít zapnutý logika, abyste si řekli, jestli je to pravda nebo ne, protože dneska spousta prostě těch zpráv jsou fake news, jo, a bohužel ty média to umí udělat tak, že může být 80% jakoby pravdy, ale těch 20% tam zaobalej do toho, tak který nejsou pravda, prostě s tím umějí pracovat, jo, jako, takže na to je potřeba se dívat. Tak, a to poslední vlastně je ta věc, aby se člověk učil od těch nejlepších, jo, aby je, oni tomu říkají emulate, jako emulovali, já tomu říkám, aby je nekopírovali lidi, ale vlastně lokalizovali si, vzali si z toho člověka, jo, tomu se říká anglicky role models, to znamená nějaký prostě dobrý příklady, aby si z něj vlastně vzali to, co si z něj vzít můžou, to, co vlastně jako je uplatnitelný v tom, co oni dělají. Jo. A teďka proč tohleto, přátelé, funguje? Funguje to z toho důvodu, že my máme zrcadlový neurony. Jo. A ty zrcadlový neurony vlastně vy jste schopný toho člověka zrcadlit. Proto jsou emoce v úvozovkách nakažlivý. A ono se to na vás, jako to, co ten člověk říká, tak se na vás vlastně přenáší. Jo. Takhle to funguje. Takže se je určitě dobrý. Já se třeba hodně věcí učím z YouTube, kdy toho člověka i vidím. Ne, že bych ty lidi jako kopíroval, to není jako můj ten, ale spoustu věcí vstřebávám od jiných lidí, tak to jako je, jo, jakým způsobem oni přemýšlejí a tak. Jo. A to je dobrý si tohle to najít. A já to nemám ani tak, že bych to třeba měl, tak je to tenhle a jedu ho 10 let. Ne. Já prostě vezmu 3-4 lidi, nebo teďka mě zajímá, že jo, ten e-sport, takže sjíždím pár jako top věcí, co jsou na YouTube a nějaký podcasty a to třeba v tom jedu a opravdu jako, oni už se pak ty lidi opakují, jako se opakuju já, prostě každý se opakuje. Jo, ale takže dostanete to gro. Jo. Potom ještě existuje, pokud umíte anglicky, tak existuje takový summary knížek, který jsou třeba na 10, na 15 minut. To nejde o to, že prostě byste neměli číst, ale tohle vám řekne, jako který jsou dobrý knížky a takový celkový přehled. Jmenuje se to Blinkist, jo, jako. Jmenuje se to Blinkist a je to, já jenom jestli to dobře speluji, tak se kouknu raději na telefon, ale myslím, že to říkám dobře. Kde to máme? Tadyhle, jo, Blinkist, takhle jak to říkám, Blinkist, jo. Je to, tadyhle, to je takováhle, je to když tak ikonka. Jo. A je to fakt, když se potřebujete někde v něčem rychle orientovat nebo přijít na někoho, kdo jsou fakt, jak jsem říkal, thought leaders, ty, který opravdu jsou dobrý, tak je to dobrý, jo, tohle. Tohle podle mě, když chcete, ještě to řeknu takhle, jo, každý člověk je žádná úplně jakoby objektivní realita neexistuje, jo, protože vlastně význam věcem dáváte vy sami. Jo. A proto každý člověk tu realitu vnímá trochu jinak. O tom se říká percepce. Jo. Jak vnímám sám sebe, na to je ta sebedisciplína důležitá, sebedisciplína. Pak jak vnímám ty ostatní a jak vnímám svý okolí. Jo. Ale to, co říkám já, co je jako dobrý, když se chcete opravdu učit od nějakých top lidí, tak u mě funguje, že fakt si vezmu, chci se dozvědět něco o flow, tak si vezmu 2-3 lidi, kteří jsou nejlepší na světě a prostě jedu to nějakou dobu. Jo, prostě.
a pak zase přejdu k něčemu jinému. A potom pak, co je ještě docela hezký, že ono se vám to začne, protože takhle funguje i ten mozek, jo, že vlastně teď najednou mozek funguje, mozek nefunguje tak, že byste to tam měli celý natvrdo uložený, jo. Ale mozek funguje tak, kdyby teďka se řekne sebedisciplína a já jsem teďka začal tady na ten papír, tady mám něco napsaného, ale mobil prázdný, co jsem začal vlastně sypat z toho mozku, tak vlastně tomu se říká neurons, which fire together, wire together. To znamená neurony, kde já najdu nějakou informaci o sebedisciplíně, tak se začnou propojovat, jo, prostě, tak se začnou propojovat. Jo. A takhle se to pak dá vysypat z té hlavy na ten papír samozřejmě. No a v momentě, kdy vy si vlastně propojujete i různý obory, tak jste schopný se na to jakoby dívat na ty věci z různých úhlů. No. A je to dobrý. Tím jenom, já jsem se teďka zakecal, ale abych vám řekl tu pointu. Pointa je ta, snažte se neučit jenom od jednou nebo od dvou lidí, ale jakoby od víc a dávat si ty věci potom dohromady. Jo. Protože třeba mě, jako říkali trenéři před 5 lety, jako, jsi byl dobrý manažer, ale jako tohle to je úplně něco jiného, jako mentálně koučovat sportovce je něco jiného, než dělat prostě s lidma v IT. Není to pravda. Ty hlavy se chovají úplně stejně. Navíc já jsem si to prožil. Já jsem prožil, když jsem jako byl jeden z nejlepších na světě a pak totální pád během té deprese. A furt jsem se jako učil i v Microsoftu i teď. Není to pravda, jo, protože to jsou právě jako iluze. Jo. To jako kdybyste říkali, že jako manažer má jiný koleno než fotbalista. No možná fotbalista je víc vysvalený, jako, ale prostě není to tak. Jako. Je to, dají se ty věci, hodně věcí, chci říct toto, hodně věcí z jiných oborů se dají vlastně využívat vaši obory. Dobrý, paráda. Tak pojďme na otázky. Teďka jedeme. Tady jsou ještě pozdravy. Klidně to tam pište. Zdravím všechny, co poslouchají, jste skvělý člověk. Děkuju, Edvine. Tak, krásný večer, těším se na dnešní téma. Tak zatím, a teďka už tam naskočili další. Tady píše Eva Madziová, výraz staromatky nesmí být standardně užíván, ale ani tolerován. Evo, já si to myslím taky, ale bohužel asi prostě to, co tady, já nevím, kam Kateřina chodí do toho, do nemocnice nebo do jaký poradny, ale asi to jako používá. Já si myslím, že je to špatně. No to prostě, já bych to jako nepoužíval tohle. Dobrý čer, proč jste si, prosím, vybrali žltou barvu na obal té knihy Josífek? Haha. To je zajímavé. Já ty knihy mám tady za sebou. Takže ten žlutý obal, ten původní, protože ta kniha nejdřív vyšla v Británii a v Americe, ten pozitivní lídr, tak my jsme to v podstatě převzali a vzali jsme z toho, udělali jsme tvrdý desky. Ten neměl tvrdý cover, ten anglický. A potom upřímně tady ty dvě odemykání dětského potenciálu a rodina jako tým, jo, tak to jsme udělali, protože prostě už jedeme tady tu línii, jo, a teďka připravujeme další knihy a ono takhle, marketingově, ono to vypadá docela hezky a je to docela dobře vidět, no, takže to je ten, ale ten spouštěč byli Britové, to jsem nebyl já, který to takhle udělali. Já tady mám někde tu anglickou taky, jo, to zase, abych se nechlubil cizím peřím. Tou barvou, ale je to tak, že vlastně ta první byla tady ta barva a pak jsme v tom pokračovali. No, tak. Tady Jan Pastor píše, stoicismus je, já to bouchnu tady na to, abyste to viděli, stoicismus je jedna z nejlepších filozofií i prakticky do života. Hovory k sobě od Marka Aurelia vřele doporučuji. Včera jsem si je ve 2 v noci četl, ve chvíli volna ve službě vždycky dokážu. Ano, pan doktor je operatér, jako hodně, hodně zručný. Jádrem stoicismu je neřešit věci, které neovlivníš a pak budeš mít daleko klidnější život. Určitě ano, hovory k sobě a pak vlastně ještě napsal další a teďka nevím, když bych kecal, ale meditace, kde jsou taky takový ty poučení, jo. Kdybych kecal, že ta knížka se jmenuje jinak, tak mě opravte, ale myslím, že to říkám dobře. Jo, tak vidíte, že i tady pan doktor Pastor je zastáncem. Ono trošku mi na to zapomíná, totiž jako obecně, i já sám, jo, já vám něco řeknu,
že já, když jsem dělal v Microsoftu, tak to furt jako ženete dopředu. A teďka jako má čas si člověk nadechnout a trošku se podívat dozadu. A ty naši předkové nebyli žádní hlupáci. Oni to všecko, jo, jako říkali, věděli a tak dále. Takže prostě je to tak. Tak, Petr Potuček, trenér nám vždycky říkal, že zápas skončí až za zněním sirény. Bylo těžké to udržet, ale spousta zápasů se prohrála 30 sekund před koncem. Takže souhlasím. Je to tak, ať je to třeba fotbal, hokej, házená, že jo, teď si myslím, že hrajou zrovna naše děvčata, já tam mám Veroniku, zítra s ní jdu s Veronikou Malou, jdu na obě, to je kapitánka našeho nároďáku, tak je to tak, Petře, je to tak, prostě není dohráno, dokud není dohráno. Já jsem vždycky říkal v Microsoftu, dokud nejsou peníze na účtě, tak ten biznis není dodělaný, aby to takhle bylo, prostě, jak to je podobný, že jo, prostě. Je to přesně tak, jo. Tak, tady Zdeně Klíma. Porušujete někdy svoji sebekázně, sebesípnu a jak pracovat s tím, když opakovaně porušujeme to, co jsme slíbili. Pak to můžeme vypadat, že nám ten cíl za tu dřinu stojí. Děkuji za odpověď. Zdenku, já si myslím, že velmi málo porušuju, když jsem někdy něco slíbil, jako vně, někomu jinému. To, že porušuju sebekázně a sebesípnu, porušuju. Jo, prostě, jo. Porušil jsem to třeba dneska. Jsem byl na branči v Holiday Inn a dal jsem si tam zmrzlinu. No. Prostě, jako porušil jsem to. No. 14 dní jsem to sladký omezoval, ale dneska jsem si dal zmrzlinu. Jako, já jsem člověk, ale tam důležitý, že oni ty dietologové a dietoložky říkají, jednou za čas si můžete dát nějakou prasárnu. Prostě. Ale jo, je nutný se pak k tomu vrátit. Já si myslím, že asi každý to jako udělá. A třeba, já třeba opravdu ten sport, to, jako to pro mě je to, já když prostě jeden den, když po ránu jakoby ten sport nemám, tak dobrý, ale dva dny za sebou, tak prostě už to nedávám, já nemám prostě energii, já to vím, jako, já prostě musím dostat ten kyslík po ránu. Takže to je, tam si myslím, že jako v tom sportu, tam, kde je to jako slabší trošku, ta sebekázeň, tak asi by bylo to jídlo, jo, jako, jo. Ale když dám někomu slib jinému, tak to si myslím, že většinou splním, no. Tak dobrý. Slyšel jsem teorii, tady Nela doložila, jestli se pustí do činnosti, aplikujete 30 dní v kuse, stává se z ní návyk. Zdroj je Janka Chudlíková. No, tohle je různý, jo, protože tohle, jako já se spíš prostě stýkám s lidma, který, já nevím, Andrew Huberman je asi, klidně se můžete podívat na jeho, jako, na jeho podcasty, poslechnout podcasty, podívat se na YouTube, ale on tvrdí, že je to individuální. A moje teda zkušenost je taky, že to je individuální. To, co slýchávám já od různých lidí, že to je 21 až 60 dní. Každopádně, jo, aby se vytvořili ty nový prostě synaptický okruhy. Jo, jako. Samozřejmě, že to chce nějakou dobu, protože vy na to, aby se ten návyk jako udržel, tak potřebujete, aby ty synapse byly dostatečně silný. Jo, jako. Takže 30 dní asi, jako nevylučuju to, je to někde mezi, ale je to individuální. Neřekl bych, že prostě můžete všem lidem říct 30 dní a seš jako v pohodě. Jo. Že prostě, a řekl bych, nemám na to ověření samozřejmě vědecký, ale řekl bych, že když čím větší já mám k té činnosti to emoční pouto, tím pádem se rychleji dostávám do flow a rychleji se vytvořejí i ty myeliny, jo, protože mě to baví. To tak je, flow je velmi intenzivní a flow je pětinásobně jako o 500% produktivnější, než když to v tom flow nedělám. Jo. To je vlastně zase studie, kterou dělali McKenzie. Tak, dobrý. Jo, Jana Strnadelová, kde můžu získat vaši knihu rodině jako ty anglické verze? Jana, Monika, pardon, omlouvám se, Monice, jo. Já vám řeknu, jak to je. Teďka je hotová a vydáme tohle, je anglicky a je hotový. Mám to, tam mám vlastně firmu, která nám to bude vydávat a potom hnedka budeme dělat do angličtiny rodina jako tým, jo. Ale musíme to brát prostě krok za krokem, jo. Protože my jsme, jako přiznám se,
protože Katka teďka rodila, jako má Sárinku, takže já nejsem úplně ten administrativní typ, a tak ona teďka už vlastně to začne pomalinku zase udělá na to nějaký follow-up a začne do ní. Renata Klčová, prosím, budete mít knihy jako e-book. Všechny jsou na Kindlu, dostání, jo. Ty první dvě, Rodina jako tým, není zatím v audiu, ale ty první dvě jsou i v audiu a všechny jsou na Kindlu, takže jsou jako k dostání, jo. Mnohokrát jsem vás slyšela říkat, jak je důležité nemluvit o sobě negativně. Rozumím tomu, ale lze určitě schození, ale lze použít v rámci sebe, René. Tohle je zajímavá otázka, jo. Velmi zajímavá otázka. Já vám řeknu, co dělám, jakoby já, jo. Když si, dělám si srandu sám ze sebe, ale dělám si to spíš v těch vlastně oblastech, kde fakt jako to nejsem já, kde mám slabiny. Ty, co jste třeba byli na mém kurzu, tak víte, že si dělám srandu z toho, že neumím kreslit. A neumím kreslit, to tak je. Ale nedělal bych si to jako úplně z těch věcí, které vám jdou, jo. Teďka vysvětlím, no, o co go, jo. Obecně, jo, my máme, tomu se říká negative bias, vy máte prostě 5 až 10krát, pokud to netrénujete ten mozek, tak máte 5 až 10krát větší šanci se na věci dívat jakoby negativně a skákat na negativitu než na pozitivitu, protože to je prostě, amygdala je 5 až 10krát rychlejší než neokortex, amygdala, emoční část mozku, zase neokortex, logická, jo, takhle to je. Teďka, v momentě, kdy vy si o sobě něco negativního myslíte, dáme si třeba příklad, jo, řeknete, ano, teďka mám takovýhle soupeře, tak na toho si ani neškrtnu, je to prostě blbý a na toho si ani neškrtnu. A teď si to takhle uložíte. Tak když proti tomu soupeři budete hrát, nebo soupeřce, a bude se vám jako dařit, tak dobrý, jo. Ale pak přijde nalámání chleba a stane se to, že vlastně v tom případě najednou jako ten soupeř nebo soupeřka začnou hrát a vám tam vyjede, no jo, to je přesně proto, na ní mi to nejde prostě, to je špatný, na ní mi to nejde a prohrajete to. Teďka pozor, když tu negativitu o sobě vyjádřím navenek, když třeba řeknu na tomhle turnaji nebo s touhle soupeřkou, to prostě neumím jako hrát nebo s těmahle soupeřema, tak je to 10krát horší, než když si to jenom myslím. To je prostě studie z Harvardské univerzity, tohleto, jo, jako o té negativitě. Takže velice, přátelé, velice opatrně, jo, jako vy můžete, podívejte se na ty velikány třeba toho tenisu, jo. Ty, když přijdou na tiskovku, tak řeknou, dneska rozhodlo pár míčů, což rozhodne v těle zápase vždycky pár míčů, dobře, dneska řeknete, dostal 6-0, ale rozhodlo pár míčů, protože on ten první set vyhrál, kdyby vyhrál ten druhý, to bylo, myslím, v tiebreaku, tak ho mohl vyhrát. A třetí prohrál 6-0, tak to už nebylo o pár míčích. Ale většinou říká, rozhodlo pár míčů, blahopřeju svýmu soupeřovi, já jsem měl svý momenty, kdy jsem prostě mohl vyhrát, nevyhrál jsem, těším se na další zápasy. Takže mluvěj minimálně, mluvěj neutrálně, ale nemluvěj nikdy, to jsem totálně, dneska jsem totálně vybouch prostě a to, protože o tom to je. Takže i s tou sebe ironií opatrně, jo. Je dobrý určitě si udělat jako nějakou srandičku sám ze sebe, ale být opatrný, nezhazovat. Když třeba jste prostě dobrý, já nevím, jo, jako manažeři, nebo já nevím, v tom, co děláte, tak to bych jako úplně neschazoval, tohle. Jo. Já třeba to, co dělám, mám semináře, knížky a tak, tak prostě neschazuju. A když třeba se schazuju, tak jsou to třeba nějaký zážitky jako z mládí nebo něco takového, co už jako je odžitý, jo. Ale fakt jako sebeironie opatrně prostě, opatrně s tímhle. A dobrý dotaz mimochodem, velice dobrý dotaz. A stocit. Ale to je pravda, když si dáte zmrzlinu jednou za měsíc nebo za 14 dní a jinak jíte striktně, tak se dokonce nakopne metabolismus. David Sinclair tvrdí, že po 40 se má prý už jen ochutnává. Helejte, David, přátelé, tady astrocit, David Sinclair, jo, zase je to teda v angličtině, je kanadský profesor, který je nejlepší na longevity, na dlouhověkost. To je kluk, který mu je třeba 55 nebo tak nějak a vypadá tak na 40, jo, prostě. A jede, fakt má výborný rady, nejenom co se má jíst, ale co ostatní věci, co se má dělat, jak se má cvičit a tak. Výborný jako člověk, jo, prostě, ale dobrý, no, takže jednou za měsíc nebo za 14 dní si tu zmrzlinu dá. Paráda. Tak jo, pojďme dál. Jana Jendroušová, náš syn má 12 rokov
a je pro mě obrovským vzorem, protože miluje fotbal, má talent a vďaka jeho sebedisciplině si plní sny. Je naozaj pravda, že keď něčeho člověk miluje a věnuje tomu čas, dokáže nemožné. No. Jako je to tak, jo. Protože totiž já vám řeknu, jak to funguje. Vy v momentě, kdy máte velký emoční pouto k té činnosti a jste vlastně sami sebou, tak máte daleko větší šanci být tady a teď v tom přítomný okamžiku, být v tom flow a ta opice vám nechá prostě, vás nechá být. Ta opice jenom challengeuje, když to jako vy nejste, jo, nebo to nemáte ještě natrénovaný, tak to tam prostě do toho vlítne. Takže v momentě, kdy tohle je, to je ten důvod, proč vlastně to emoční pouto k té činnosti současně sundává stres, jo, protože prostě to tak je. Jo. Každý, kdyby tady prostě hovořil třeba pan doktor Pastor nebo já nevím, Jan Pirk, tak každý operatér jako špičkovej, tak miluje vlastně tu práci a tím pádem to snižuje, jakoby to stres. Je to samozřejmě stres určitě, ale protože to jedou v tom flow, protože mají rádi to, co dělají, tak tam v tom flow se vylučuje první hormon, že jo, endorfin, a oni to vydržej, vlastně nejsou tak unavený, jo, prostě. Takže tohle je super poznámka. Je pro sebedisciplinu návyk důležité dělat činnosti ve stejném čase, Ivana Vaňharová. No, zase, jo, to je jako, jestli je dobrý stávat ve stejný čas. Je dobrý stávat zhruba ve stejný čas, jo, protože nechodí, a to je stejný, když jdete spát jednou v 9 a jednou, já nevím, ve 12, tak to není, a takhle to motáte pořád, tak to není úplně optimální, jo, jako. Takže je to, já se snažím, takhle, jo, Ivano, mozek, pokud děláme ty věci prostě opakovaně a víceméně ve stejný čas, tak se nespotřebovává tolik mentální energie, jako když to děláte prostě v různý čas, jo, protože jako ten mozek na to není ready a navíc i jakoby hormonál. Protože já třeba s tím běháním je to tak, že ano, já ráno prostě stávám, dojdu si na záchod, udělám nějaký dechový cvičení a takový, ale jsem už prostě jako nakoplej na to. Už se na to těším a těším se na to, až doběhnu, jak prostě se budu cítit dobře. Jo. Večer, když už je člověk jako unavený, tak takhle, úplně upřímně, myslím si, že kdybych se naučil běhat až jako po práci, za prvý jsem hodně často nevěděl, kdy z té práce přijdu, jo, to také. A za druhý, večer už je člověk jako vyšťavený, že nemá prostě tu mentální sílu to dát, protože na to, abyste šli jako běhat, tak potřebujete taky nejen fyzickou, ale mentální sílu. Jo? Takže myslím si, že samozřejmě, že to není žádný dogma, ale zhruba ve stejný čas, že je to dobrý prostě dělat. No. Hana Maříková, strašně mi baví poslouchat vaše přednášky, děkuju, kupuju si motivační knihy, asi 3 police, výborně, zase, jako nepřeháně to, je dobrý to sledovat i na tom YouTube třeba, dělám si výpisky zajímavých myšlenek, ale vlastně nevím proč, čemu mi to bude dobré, dá se to brát jako moje geny, první kruh, když pořád něco zapisuji, co se mi zdá moudré. A já to dělám taky, jo, já tady mám prostě stoch jako papíru, pak tadyhle mám Remarkable, to je taková ta elektronická zapisovačka. Já vám řeknu, v čem je to dobrý, když si to zapisujete. Je to dobrý v tom, že když si to pak projdete, že si na to můžete vzpomenout za prvý, ale hlavně, když to člověk něco začne psát, tak si to daleko líp pamatuje, jo, a rozvíjí se vlastně, rozvíjí svoje myšlení. Takže já si myslím, že je to dobrý a že to určitě využijete. Já taky kolikrát nevím v tu chvíli, když mě to baví, tak v tu chvíli nevím, jako jestli prostě to využiju, ale pak to někdy využiju. Jo. Vlastně ono se to pak vám začne vždycky po čase. Mně se zdá, že ta neuroplasticita funguje, ano, propojují se, vy se něco naučíte, přečtete, zapíšete to a tak dále. A teď se vytvoří ty synapse, to, co spojuje ty neurony, jo, takhle zachycená ty informace. Jo. Ale potom vlastně po nějaký době, jakoby skokově, vy najednou vám to začne jako cinkat, aha, to funguje takhle, a začnete si propojovat věci, které jste si předtím nepropojovali. Jo. Takže to je jedna věc. A teďka do jakého, abych vám to zasadil do toho modelu, jo, jako, tak vy
pravděpodobně prostě jeden z našich talentů je learning, kdybych to vzal na ten test, což je učící se. To jsou lidi, kteří se rádi učej, ale často rádi šířej ty věci, které se naučí i dál. Takže to, pravděpodobně máte takovýhle talent. A druhá věc, to, co vás asi vlastně uvádí do flow, je vlastně ten osobní rozvoj. Jo. Takže talent bude učící se a když se učíte něco o osobním rozvoji, tam to kliká a tam jste v tom flow. Jo. Takže ten první a druhý kruh. Jo, prostě. Tak dobrý, tady máme. Je dobré, keď si až příliš verím a zkusám na pozici, které jsou těžší, ale verím, se dá vela naučit za pochodu, keď jste ten typ, že vám to myslí. Je to tak, jako vy nevíte, dokud to nevyzkoušíte, já jsem to tady říkal kolikrát, dokud to nevyzkoušíte, řada lidí totiž to vzdá, anebo to vůbec nevyzkouší. Dokud to nevyzkoušíte, tak nevíte prostě, jo, jako, jestli to dáte nebo ne. První věc. Druhá věc. Většinou, že jo, vy máte nějaké očekávání v životě a ještě tam nejste. Jako jo, prostě. Třeba se nám to na poprvé nepodaří. Spousta lidí si začne snižovat to očekávání, jo. Jenom málo lidí začne pracovat na té realitě, aby vlastně jste se dostali jako tam nahoru. Já si myslím, že každý člověk má daleko navíc, než si sám myslí. I když je ten člověk, jako může být prostě sebevědomý a tak dále, tak ale tím, že jeho amygdala, negativní část mozku nebo emoční část mozku, je 5 až 10krát rychlejší než ten logik, tak vlastně automaticky on si myslí, tohle nevím, jestli to dáme. A takže se trošičku jako podceňuje, jo, prostě, takhle to je. A je to tím, to jsme si tady taky povídali, lidé mají největší strach z toho, co si řeknou ty ostatní lidi, protože to je v našem podvědomí spojeno se smrtí. Nesmyslně, ale prostě to je evoluce, jo. Protože dřív, když ty lidi byli v nějaký tlupě a teďka toho člověka vyhodili z té tlupy, no tak co se stalo prostě? Ten člověk nepřežil. A tudíž my podvědomně si myslíme, když s náma ty lidi nebudou souhlasit, nebo když něco zkazíme, když uděláme nějakou chybu, tak to znamená smrt pro nás. A samozřejmě to neznamená, to je nesmysl. Jo, prostě. Ale myslíme si to a proto já vždycky říkám, že každý člověk má navíc, než si myslí, protože prostě nám to ta opice v té hlavě snižuje a proto si demonizujeme ty chyby. Jo. My se bojíme třeba, jo. My se bojíme, tak co když teda já půjdu požádat o nějakou práci, půjdu tam na pohovor, a co když mě nevemou? Tak mě nevemou, tak se jako při nejhorším se něco naučím, jako novýho, jo, prostě jak se to dělá, jo, prostě tak to je, jako v životě nevyhrajete všechny zápasy, všechny bitvy, jo, prostě který jsou, ale jako otřepete se a půjdete prostě někam jinam, a nebo vás vezmou, jo, to jako nikdo z nás neví, je potřeba to vyzkoušet, dobrý. Tak, tady právě si uvědomím, že můj smysl života je počúvat vás. Učit se od vás, od nás nevědět, můžu dělat. Tak to je dobře, no. Tak děkuji. Pojďme dále. Ve stravování se ztratil zdravý selský rozum. Pokud se někdo dojí do trvalý výsledku a stabilní, a je to proces o pochopení a rozumě potravené. Bohužel se to proměnilo v hubnoucí kávy, tablet, kde jsme se diety. Jediný a hlavní cíl je rychlost bazálního metabolismu. Pak si můžete dát cokoliv a je to zmrzné. Já vím, to jako já, tohle já mám nastudovaný, ale já vám řeknu taky, Kateřino, v čem je trošku problém. Jak byl covid, jo, já normálně třeba, protože chodím po Praze pěšky, a když přednáším, tak tam taky chodíte a samozřejmě energetický výdaj je jiný. Takže jsem byl vlastně v pohybu celý den, jo. Ale během covidu, jo, jsem šel samozřejmě běhat nebo večer jsem cvičil a jinak to bylo všechno online, jo. Teďka už se to zase začíná samozřejmě měnit, jo, prostě. Ale to bylo trošku tak, že u mě, jako dobře, ano, tím, že jsem byl doma, tak jsem prostě měl víc sladkýho, ale i méně pohybu, než na co to tělo bylo zvyklý. Dobrý, tak jo, díky. Osobně obdivujem, ako může být někdo velmi laskavě přivedí například k tomu, že tvrdo na sebe pracuje například fyzicky. Konkrétně myslím na Krasokočula, Juzuru, Haniu, vzor laskavosti a disciplíny. Je to tak, jo. Já vám řeknu, ty lidi, kteří v životě něco dosáhli, tak jsou většinou jako laskaví a přívětiví, jo, prostě a nemají žádný jako moc velký ego, právě že kvůli tomu, že vědějí, že něco dosáhli a co je to vlastně stálo. Ty lidi jako opravdu top vás taky nikdy, jako ano, pokud vám předává nějakou zpětnou vazbu,
tak vám to ale předají takovou formou, že to nebudete cítit jako kritiku. Jo? Jako málo kdy vlastně někoho kritizují. Ty lidi, kteří se potřebují zviditelnit, tak pořád kolem dokola, jo? Prostě to je i na těch sociálních sítích, že vám tam něco dají a teďka čekají, že jim na to jako odpovíte. Že jo? Tak já, pokud to nejsou blbiny, tak na to odpovím, ale často jsou to prostě blbiny, tak jako na to ani nereaguju. Já to teda mám málo, já se nevyjadřuju žádným tématům, jako je covid a očkování a tak, jako, jo, prostě, takže toto, ale to, co se třeba odehrává, jako očkování, ano nebo ne, takový diskuze, tam bylo 500 příspěvků, já nevím, kde ty lidi na to berou čas, takže dobrý, díky. Teďka Remarkable, zase, přátelé, nemám od nich nic, jo, já si to kupuju všechno. Remarkable je vlastně takovejhle zápisník elektronický, jo, kde, tadyhle vám ukážu nějaký, co jsem si tady psal, jo. Takhle vlastně můžete perem do toho zapisovat. Je to dobrý, je to, myslím si, že to je velice dobrý. Můžete pak, že jo, to mít v cloudu, anebo posílat normálně e-maily, jo, to, spárovat to vlastně s jakýmkoliv zařízením a tak. Myslím si, že je to dobrý. A je to, Barbaro, i lepší, jako je to nativnější, přirozenější, než když píšete, já mám třeba Surface, nebo mám i tady někde iPod, tak iPad teda, tak je to jako přirozenější, že vám to opravdu vypadá jako normální věc, jako že když píšete, jo. Tak, ještě dáme, aby se vás už nezdržoval. Zapísat si je dobré, že jsou aj vlastné myšlenky po přečítání knihy, anebo vypočuť podcastov či naučení videí. Může o tom nějaký čas preverit, či se někam posunul, alebo či dobře chápal zdroje informací podcastu a tak dále. Přesně tak. Hele, já vám řeknu, co jo. Já používám buď tohle, to se pak dá samozřejmě taky vytisknout z toho, pak na papír píšu a když běhám, nebo jsem na kole, tak jedu, mám normálně kecáček, do toho to nahraju a potom prostě si to pustím a ještě si to zapíšu. Jo. Protože já jsem dřív třeba, když jsem běhal, tak jsem to sice poslouchal, ale z toho poslechu já prostě si to nepamatuju. Jako. Ale jakmile to napíšu a já ještě si tam jako kreslím různý souvislosti, protože když člověk ví trošku, jak ten mozek prostě funguje, tak to prostě je schopen dělat. Jo. Jinak ještě jedna věc, to bylo úplně na jinou přednášku, jsou vlastně taková technika, Tony Buzán ji rozvinul, taky bohužel už zemřel, tak které se říká té technice mozkové mapy, jo. Že vlastně do prostředka si dáte ten topic, o kterém jako chcete uvažovat nebo přemýšlet a co, a pak si vlastně jakoby děláte celou takovou mapu a píšete si tam ty klíčové slova. A ono vás to jako nutí k tomu přemýšlet trošičku tak jak vlastně funguje, jak funguje vlastně ten mozek. Jo. Tak, Jaroslav Palounek. Tak, Jaroslave, zdravím vás, pane Jaroslav, boju s disciplínou, introvert 41 let. Velmi často pociťuji potřebu koupit si věc, jen proto, abych ji vlastně. Jaroslav, to tady máte, tady ta madam, co sedí dole, kouká na televizi, to máte podobný teda s mojí manželkou. Po určité době nadšení z věci pomine, co s tím. Toto ona jako nepomí. Už mám 3 auta a další 2 si chci pro udělání radosti koupit. Obecně, jo, já vám řeknu zase, tohle to je na další, to není jako, ale já vždycky ujíždím na nějaký třeba značce, trička třeba, na tom jsem ujížděl, nebo boty, jeden čas jsem měl třeba 25 tenisek, vždycky jsem si koupil nějaký běhací boty, abych to mohl střídat a tak. To má jako každý, jo, jako nějaký auta, to ne. Ale chci říct to, že obecně, o čem to je. My máme, tomu se říká extrinsic gratification, že vlastně vyhledáváme v okolním světě něco, co nás uspokojí. A nebo intrinsic, to znamená, že děláte něco, co vás jako vnitřně uspokojuje. Čím větší má člověk smysl života, podle mě, tak tím menší jakoby má touhu po těch externích. Takhle, já rozhodně, my máme, že jo, jako 2 pěkný auta a barák a takový věci, ale zase není to nějaký prostě jako extrém, že bych jako extrémně utrácel nějaký peníze nebo to.
to nedělám, jo, protože mě jako baví to, co dělám a tak. Ale zase, jo, jako já mám kamarády, který mají třeba i starý auta, sbírají těch aut, jako to jo, to, že třeba, jako jestli to máte na víc věcí, jo, tak bych prostě si řekl, dobře, je možný, možná se nad tím musím zamyslet, a jestli to máte třeba jenom jako na ty auta, tak zase bych si jako nemyslel, že když si kupujete věci, jo, pro nějakou potřebu a pak, aby je člověk vlastnil, takže ne, že byste byl kvůli tomu špatný člověk, nebo to ne to. Ale jako určitě bych se vlastně zabýval tím, jestli prostě mám smysl svýho života, jo, jako jestli to, co dělám, mě jako naplňuje. Protože čím má člověk větší jako to vnitřní odměňování, nebo to, co vlastně vás naplňuje, tak tím menší má vlastně touhu jakoby hledat to v tom okolí. Ale znovu, aby to tady nevypadalo, že prostě tady brojím proti penězům nebo bohatství. Já si myslím, že když bohatství je dosaženo činností, kterou člověk miluje, jo, to byl třeba, já jsem pracoval s Billem Gatesem, tak je to prostě, a ještě pak se o to, jako ten člověk začne rozdělovat, tak je to prostě super, jo, jako, ale zase, když člověk vlastně má peníze nebo vydělává hodně peněz a úplně ho to nebaví, tak je jako otázka, jestli by třeba neměl dělat něco jiného, nebo se v rámci toho biznesu neměl věnovat nějaký jiný firmě a tak, jo, jako, ale jako nestřílel bych z toho zase tady z toho. Tak, tady ještě. A jak zabránit přehnanému sebevědomí? Opak toho zhazování se, abychom měli reálné vidění sama sebe. Jak to poznám? Astrocyte. Nejlepší je, jak vás vidějí ty ostatní lidi. Jo? Protože ten život vám dá kolikrát prostě přes hubu. Jo? A jako já jsem taky, teďka neříkám, že jsem měl přehnaný sebevědomí, ale byly třeba situace, když jsem na té vysoké škole šel na nějakou zkoušku a myslel jsem si, že jsem frajer, umím všechno, a vyhodili mě, jo, prostě, protože jsem neuměl všechno. Jo, jako. Takže ta odpověď tkví v tom, že je dobrý se zeptat těch ostatních lidí. Jo. Zeptat se těch ostatních lidí, ale ne tak jako, co myslíš, jako jsem dobrý nebo to. To oni vám odpovědějí nějak, musíte to rozhodit do krabiček. Říct jim, co myslíš, v čem jsem dobrý, jo? Co mám pokračovat, v čem jsem fakt dobrý? Co myslíš, že mám přestat dělat? A to může být tohle z toho, že oni vám můžou říct, hele, třeba někdy frajeříš moc, nebo prostě nejseš týmový hráč, jo? Neříkám, že to je váš příklad, ale že vám to můžou říct, jo? Jo? A třetí otázka, co mám začít dělat? To je zase o tom, jako v čem se můžete prostě dál ještě jakoby zlepšovat. Takže, co mám? V čem mám pokračovat, co mám přestat dělat, co mám začít dělat. Jo? Tohle to bych tak, abych to udělal. Jo? Jo, tady ještě píše Mirča Pál. Mohu otevřít diskuzi, pokud někdo používáte remarkable typy. Přátelé, když tak, pište do toho typy, já to zase samozřejmě uložím, jo? Takže to bude, já totiž nevím, ale jestli se to ukládá, ale bude to každopádně buď na tom, na obou dvou to bude uložený, vy to píšete na Facebooku, ono se to vždycky ukládá jenom v té příslušné, takže budete se muset zkontrolovat jak YouTube, tak Facebook, jo, pokud, Mirčo, pokud prostě budete chtít i lidi z YouTube mít, jo. Tak a ještě tady Michal Utkova, vďaka, že jste nám přišel do mozkového života. Vaše přednášky jsou neunavně inspirativní. Byla dnes už 20-letá naše dcera u vás. Aha, zbav se stresovaný potenciál. Vele odporučám každému, kdo potřebuje nakopnout a naučit se. Jsou ze hoci 15 rokoch. Paráda, tak jo, tak to děje. Tak děkuju. No, my totiž, že jo, jako já učím ty dospělí. Všechno je to, prosím vás, ještě na tom, jo. Je to všechno na mém webu www.janmuhlfej.com. Ale pak děláme i s Katkou, teď teda já to učím sám, protože Katka tak 2-3 měsíce bude na mateřský, jako.
Odemykání dětského potenciálu pro děti, tak od zhruba, my říkáme oficiálně od 9, ale když 8 lety děti vyplnějí ten test, tak to, kde vlastně nějakou hravou formou se rozebírají tyhle ty věci, co to je talent, co to je flow, co to je stres, jak opička funguje, dokonce tam mám takovou plišovou. A pak odpoledne rozebíráme každý to dítě. To stejný děláme studentský takovej a jinak pro dospělý přesně taky. Jo. Takže tady máte, Šípková Růženka tady píše už nějaký věci. K tomu remarkable. Jo, tak děkuji ještě jednou, Michale. Tak přátelé, díky moc za to, že jste tady byli. Budeme pokračovat v tom. Za to další vlastně kolo, já vždycky dělám, já vám řeknu, jak to dělám. Já vždycky dělám jedno kolo na Instagramu a jedno kolo tady na Facebooku a na YouTubeu. Všecko to ukládám. Když půjdete na Instagram a půjdete do IGTV, tak tam najdete všechny možné topiky. Pak mám na YouTube, to si tam dejte subskripci, aby vám to chodilo kanál a samozřejmě na Facebooku taky, když budete chtít ten Facebook. Jo, jako. Tak a teďka to bude další, to povídání bude na Instagramu a pak zase tady a potom ještě dělám tenhle čtvrtek, to zrovna bude, dělám s Lisou vlastně, což je americká kolegyně, moje, která žije ve Švýcarsku, tak děláme v angličtině vždycky nějaké jako třeba leadership, spíš jako manažerský topiky, anebo tam zveme nějaký autory zajímavých knih. Jo. A to je na LinkedInu a na YouTube. Tak jo, díky, mějte se,